Teď. Tak právě se nacházíme v podzemí Prahy, na území takzvané Močálky na Praze Proseku, do které jsme se dostali z Ameriky 1 spojovací štolou. Jsou to pískovce, tady je vidět, jak byla dřív zatopená. Asi půjdeme. Tak jdem. Ještě nevačíš, ne? Ne. Jo, tady má někdo bundy. To je Tomova, ne? Jo. Mhm. Já nechápu, že ani není nikde poblíž. Kdyby jsi to pak našel. Teďka tak... Ale jsem tady. Tady co ty to pěkný. A pak tady tam už to pazivka, už je konec. Aha.
konec. Musím se vrátit. Jo? Já jsem si už přesně nevěděl. Je to? Tady to počát. Já zkusím ještě něco normální blízky. To je dobrý. No, to bude. Tam je plazivka asi tak celá 20 metrů a konec. Tady to nikam nevede a tady to vede hodně dál. Tak to taky byla pěkná potka. Když jsi mi chodila do ruky, já jsem šla karbitku. No. Ne? No. A nevěděl si, tím, že to bude jenom s briskem, tak